Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás u pořadu Právní džungle, který je součástí programu, aby bylo jasno. Já se jmenuji Ondřej Dostál, jsem právníkem se specializací na zdravotnictví. Dnes vysíláme naživo, takže máme možnost si i tady zodpovědět dotazy, které vás budou zajímat z práva obecného i zdravotnického. Jinak ze studií, aby bylo jasno, vysíláme proto, abychom byli schopni reagovat na veškeré vaše dotazy, ale samozřejmě nepřijdete ani o moderované diskuze, které již v minulosti sklidily úspěch a za které jste nám dávali palce nahoru. Dnes se podíváme na několik témat, která se týkají jednak takzvaného daňového balíčku, jednak se týkají některých specifik toho, jestli budou dražší léky, jestli nám ODS po IDové konferenci zavede nadstandardy a podobně. Tak tedy s chutí do toho, nebojte se psát dotazy, nebojte se komentovat na sociální sítě. Technika je pro mě trošičku nová, ale věřím, že se s tím nějakým způsobem poradíme. Tak tedy k ekonomickému rámci toho, co se v zadlužené České republice děje. Předně, řekněme si otevřeně, že Česká republika bude bez ohledu na zvyšování daní, které probíhá, upadat do dluhů, pokud nebudeme dbát na naše hospodářství, průmysl, energetiku a prosperitu. Každé zdražení energií kvůli Green Dealu a emisním povolenkám, každá zátěž z regulací, jako je Euro 7, každé poškození zahraničního obchodu snižuje naši možnost vyrábět, prodávat a vydělávat. Pokud nechceme chudnout, nesmíme se také nechat strhnout k hysterickým agendám, které politici milují, protože na nich můžou ukázat za naše peníze, jak jsou morální a skvělí, ale v covidu nás stály takové peníze, že je budeme ještě dlouhá léta splácet. Budeme je splácet v krácení důchodů, v horších veřejných službách, v daních, v odvodech a dalších nepříjemnostech. Tak se pojďme podívat, co nám vlastně vláda ušila tento čtvrtek. Abych se držel svého oboru, ukažme si, co nás vlastně stála ta covidová hysterie. Je to takový úvod k tomu daňovému okénku, které budeme mít. Když se podíváme jenom na testování ve firmách, odhad z roku 2021 na Všeobecné zdravotní pojišťovně už věděli, že nás bude stát 6,6 miliard korun. Když se podíváme na kompenzace, které museli vyplácet zdravotní pojišťovny, tak tady se to nahrnulo na 99 miliard korun za to covidové období. Pamatujme si ta čísla, až se budeme bavit o tom, kolik teď vybere stát nově na těch daních. Když se podíváme na testování, které v určitý moment bylo de facto povinné, tak nás stálo měsíčně třeba i 3 miliardy. Já jsem publikoval tabulky, ve kterých jsem uváděl denní náklady na očkování, které klidně přesahovaly 100 milionů korun. A toto se prosím dělo ještě v roce 2022, kdy už bylo zjevné, že tím testováním vlastně nic nového nezískáme. Pokud se podíváme na některé vládní výdaje, tak se podívejme přehled z února 2023, kdy nákup vakcín nás jenom do toho momentu stál nějakých 14,6 miliard. Roušky a respirátory za ty ministerstvo dalo 2,3 miliardy, to byly takové ty roušky za 777 korun. Chytrá karanténa nás stála k miliardě, mediální kampaně, které probíhaly jak tečka za Vojtěcha, tak potom ta legrace za pana Válka, tak jenom za ně jsme dali 160 milionů korun. No a teď si to porovnejte s náklady s tím vládním zvyšováním daní, které přinese. Tak namátkou zvýšení odvodů zaměstnanců na nemocenském nám přinese, státu přinese, 13 miliard nám sebere. Odvody OSVČ 7,5 miliardy. Nemovitosti, zdanění nemovitostí, z toho se stát dostat 9 miliard korun. Ze zdanění firem 22 miliard, což se samozřejmě promítne i v dalších cenách, ty firmy to přenesou na nás. Dohodáři, lidi, kteří pracují na dohody o provedení práce, tak zaplatí víc o 1,8 miliardy. Dálniční známka se pro každého z nás zdraží z 1500 na 2300. Čili teď budeme po korunkách se skládat na ten obrovský mejdán, který jsme udělali za toho covidu, kde nás jenom testy stály v řádech 10 miliard korun, jak jsem právě řekl.
Pojďme se ještě podívat na to trošičku blíže, jak je to s očkováním. Očkování bylo extrémně drahé, což by tolik nevadilo tam, kde se využilo, alespoň pro ty skupiny, ve kterých pomáhalo, což aspoň v počátku očkování byli ti vysoce rizikoví, neprodělavší, kde to cenu mělo. Jenže my jsme toho nakoupili tolik, že v tento moment už vakcíny vyhazujeme. Už ty nakoupené vakcíny, tak tam jsme jich vyhodili za 8 miliard, což zhruba odpovídá ročnímu výnosu z daně z nemovitostí, kterou na nás Fiala se Stanjurou uvalili. A další 4 miliardy nás budou stát vakcíny až do roku 2026, protože ačkoliv se teď už očkuje jenom minimálně, tak stále musíme ta obrovská kvanta vakcín nakupovat. Pojďme si pustit, co nám k tomu říká pan ministr Válek. Nám se podařil mimořádný krok, kdy jsme vyjednali rozložení dávek vakcín a dramatické snížení těch dávek. To znamená, jenom v České republice jsme ušetřili 2 miliardy, téměř 2 miliardy. Ostatním. A na základě toho se strašně zvýšila, byla to opravdu zásluha našeho ministerstva, respektive pana náměstka Dvořáčka. Výrazně se zvýšil kredit našeho ministerstva. Začali nás poslouchat v rámci našeho předsednictví. Tak pan ministr považuje za svoji zásluhu, že rozloží ty dodávky vakcín až do roku 2026. Jenže lze velmi pochybovat, že v roce 2026 vůbec budeme ještě nějaké vakcíny proti covidu potřebovat, respektive patrně nebudeme potřebovat v tom množství, ve kterém budou nakoupeny. Bude to leda ke vylití do kanálu a zvýšení obratu zejména firmy Pfizer, která na tom bude mít nejvíc peněz. Čili tohle to jsou náklady, které bychom mohli snadno ušetřit, kdyby byla vláda aktivnější třeba během evropského předsednictví a jednáním, případně jednou stranou výpovědí nás těchto nákladů zbavila. Bohužel nestalo se tak. Pojďme tedy už na ten daňový balíček. Já tady mám mimo svůj obor zdravotnictví jednu osobní poznámku. Já považuji za velmi kritiky hodné to zvýšení daně z nemovitostí. No pojďme si říct, co tady říká pan ministr Stanjura, respektive co říkal před volbami. Stát nesmí trestat lidi za to, že si koupí byt nebo dům, nebo provozovnu, kde podnikají, aby uživili sebe a rodinu. Zvyšování daní z nemovitosti nepřipustíme, říká pan ministr za ODS. Co se ve skutečnosti stalo? Zvýšení daně z nemovitostí, na kterých odvedeme 9 miliard korun. My budujeme naše domovy z tvrdě zdaněných peněz. Už jsme si museli ty peníze zdanit z příjmu, pak z každé cihly, kterou jsme si koupili, jsme zaplatili DPH, abychom my a naši potomci měli svoje jisté, nějakou střechu nad hlavou, i kdyby bylo nejhůř. A Fialova vláda nám právě vyslala signál, nic nemáte jisté, milí zletí. Myslím si, že kdyby toto vláda řekla před volbami, tak místo těch volebních výsledků, které měly, tak by měly tak poloviční. Řekl bych, že sliby pana Stanjury s před volbami, které jsme si ukazovali, tak jsou tak trošku lež nebo dezinformace nebo možná metafora, jak by řekl pan premiér. Možná pan Rakušan by řekl, že se jedná o pokus o rozklad demokracie, kdy politici před volbami říkají a po volbách říkají vůbec ne a. Jo, prostě toto je politicky špatně a je to špatně i z hlediska jakého si toho základu rodin, což ta nemovitost pro mnoho z nás je. Mnozí z nich z nás zdědili tu nemovitost po předcích, kteří se na to snažili a teď to budeme danit. Čili toto není vůbec hezké. A jak říkám, dostaneme z toho pouhých 9 miliard, což je asi tak desetina toho, co jsme vyházeli veselé za plošné testování, jehož nákladová efektivita byla příšerná. Pojďme se podívat zpátky do zdravotnického práva na DPHčko na léky. A to z jednoho důvodu. Jednak víme, že léky se zdraží, ale jednak také vidíme, jak je vláda brutálním způsobem nekompetentní. Tady mám výstřižek, léky zdraží, i když Fiala tvrdil opak, víc zaplatí pacienti i pojišťovny a skutečně tomu tak je. Skutečně ty léky nepadají z 15% DPH na 12% DPH, ale stoupají, protože měli 10% sazbu DPH od toho
roku 2015, kdy se tato třetí sazba zavedla. Těžko říct, jestli od roku 2015 žil pan ministr financí někde pod kamenem a tuhle naprosto základní věc neví. Popravdě řečeno nechápu, jak to může nevědět pan ministr Válek, který je odpovědný za cenotvorbu. Ale pojďme si opět pustit, co nám tady v televizi pan Stanjura říká. Těch léků, že docházelo trošku ke zmatení. My jsme to měli ve dvou kategoriích, vy jste na to správně upozornil. Ta, která dneska byla v 10% sazbě, byla za 10 miliard ročně. Ta, která byla v 15% sazbě, byla za 140 miliard ročně. Takže v sumě je to výrazná úleva. Tak léků se nespotřebuje za 150 miliard, jak říkal v televizi pan ministr. Ale to, co je podstatnější, těch léků v 10% sazbě se rozhodně nespotřebuje za 10 miliard. Vždyť přece jenom centrové léky, to jsou třeba léky na rakovinu nebo na roztroušenou sklerózu nebo na další vážné nemoci, stály v českém zdravotnictví něco jako 27 miliard korun, jestli si správně pamatuju statistiky zdravotních pojišťoven. Ještě výrazně víc se dá za receptové léky, které jsou spolehlivě v 10% sazbě. To znamená, že když teď budou ve 12% sazbě DPH, tak samozřejmě ty 2% body se do té ceny promítnou. Kdo to zaplatí? Zaplatí to oproti tvrzení pana ministra jednak zdravotní pojišťovny, které to bude stát v řádu jednotek miliard, jednak to bude stát pacienty, pokud se jedná o léky, které nejsou plně hrazené, které jsou hrazené pouze částečně, protože tyto léky na ty ten pacient dává peníze ze svého. Je hrozné, že pan ministr financí šíří i po tom, co na to byl upozorněn v televizi takové lži, no dobře, řekněme tomu alternativní fakta, stejně jako statistiky Eurostatu a to, co říkal pan premiér Fiala, byly alternativní fakta, v každém případě je to průšvih. A pokud je celé řízení financí státu takhle diletantské, jak vidíme na tom DPH na léky, tak nechci vidět, kam nás to donese. Ale pojďme si poslechnout ještě jednu věc, kdy nám pan ministr zkouší říct, že nás vlastně ochrání limity na doplatky na léky. Řekněme si, s ministrem zdravotnictví celá vláda spolupracuje na tom, aby v každé skupině léků byl jeden lék plně hrazený. To znamená, tam je jedno, pro občan byl plně hrazený a potom máme limity, které člověk může dát za léky ročně. Ekonomicky aktivní 5000 ročně, děti 0 až 18 let a seniori do 70 let 1000 korun ročně a seniori nad 70 let 500 korun ročně. A jedno, jestli DPH je 10, 12. Tak dobré si říci i v rámci takového základního vzdělání ve zdravotnickém právu, co vlastně doplatky na léky, nebo ten limit na doplatky na léky pochytá. To znamená, kde nás chrání a kde nás naopak vůbec nechrání. Je pravda, že limit na doplatky na léky v zákoně existuje, ale rozhodně se do něj nepočítají léky, které nemají úhradu a které si pacient kupuje za vlastní. Takové peníze sice zaplatíme, ale do žádného limitu na doplatky se nám nezapočítají. Stejně tak, kromě těchto obvykle levnějších léků, jde o velmi drahé léky, které SÚKL do úhrad nepustil právě kvůli tomu, že ještě nemají prokázanou dostatečnou nákladovou efektivitu. Možná si vzpomenete na případ Olivera a Maxíka, dětí se spinální muskulární atrofií, na jejichž velmi drahé léky, jeden za 50 milionů, se pořádala sbírka. Tak i tyto léky nám poskočí patrně v tom zdanění výše, to znamená, že pro ty lidi to bude znamenat větší zátěž. Stejně tak se nám zdraží kojenecká výživa a další věci. Toto jsou záležitosti, které nám úplně žádný limit na doplatky na léky nechytne. Takže je dobré vědět, kde jsme chráněni, ale kde už to tvrzení pana ministra, že nás vlastně ochrání limit na doplatky na léky, kde nás vlastně neochrání. Pojďme ale dále. Pojďme se podívat na další věc a to se týká řízení zdravotnické politiky a aktuálního nedostatku léků. Pustíme si zase na začátek to, co uslyšíte vy, já trošičku hůře, co nám řekl pan ministr Válek k nedostatku léků a k tomu, jak je to ve Švýcarsku. Která země má úplně nejkatastrofálnější situaci s výpadky léčiv? No teď v současnosti Švýcarsko. Tak, a kde jsou nejdražší léky? Ve Švýcarsku. Kde jsou úhrady, kde sídlí farma průmysl, kde sídlí dvě největší farma firmy, Roche a ve Švýcarsku.
Kdo je největší exportér léku? Švýcarsko. To znamená, není ta situace tak jednoduchá, že když budete mít na území největší výrobce a budete nejlíp ty léky hradit, že byste byli bez problému. Protože Švýcaři to tak udělali a ve skutečnosti jsou v situaci, že dokonce museli redukovat předepisované množství antibiotiků jednotlivých pacientů. To je úplně v jiném levelu, než je to v České republice. Pojďme si k tomu opět říct nějaká fakta. Péče pana ministra o Švýcary je dojemná, ale měl by spíše pečovat o pacienty v České republice a starat se, proč oni nemají léky. Ty příčiny jsou totiž různé. První z nich, a to je největší ostuda, je možno ilustrovat na léku Litalir pro onkologicky nemocné. Ten lék všude je. Jediný důvod, proč měl výpadek a pokud jim stále má v České republice, je administrativní neschopnost ministerstva a SÚKLu udělat drobnou změnu v registracích, aby se sem ten lék mohl dodávat. Čili tento lék se naprosto bez problému můžete koupit v Polsku, můžete si ho koupit v Německu, bohužel ne v České republice, což pro ty onkologické pacienty je docela průšvih. Pak je jiná oblast, kde skutečně ty léky chybí. To jsou základní léky, včetně třeba antibiotik. Problém je, že výroba těch účinných látek, protože je to ošklivá chemická výroba, kterou v ekologicky čisté Evropě jako nikdo moc nechce, tak se nám přesunula do Číny, Indie a dalších zemí BRICS. Tady v těchto případech teď probíhá dost ošklivá soutěž o to, kdo přeplatí své bližní, tak ten je bude mít. A to, že my jsme takto reagovat nebyli schopni na rozdíl třeba od Němců, tak znamená, že tady dosud máme výpadky v těchto lécích. Ale když říkáme přeplatit, ty základní léky, o které se jedná, nejsou nějak brutálně drahé. To znamená, že tady relativně malý výdaj by na straně České republiky nebo Fondu zdravotního pojištění znamenalo to, že by se nám ty léky podařilo do České republiky dostat a ušetřilo by to rodičům, zejména dětí, velký problém, velké potíže. No a pak tady máme brutálně drahé léky, které vyrábí ty firmy, které sídlí v tom Švýcarsku, nebo oni v tom Švýcarsku nevyrábí, oni vyrábí po celém světě. To jsou nákladné léky biologické, kterých není na světě nedostatek, kde v podstatě ani jejich vývoz mezi jednotlivými zeměmi Evropské unie neudělá takový rozdíl. A tam je to jenom otázka, co je český systém zdravotnictví schopen platit, ale to nemá z výpadky nic společného. Takže to, co říkal pan ministr zdravotnictví o těch Švýcarech, tak je zmatečné. Ty firmy, které sídlí ve Švýcarsku, tak ty se úplně netýkají výpadku těch antibiotik a podobně. Popravdě řečeno, jedna z těch velkých společností, Novartis, tak vyráběla od roku 1946 antibiotika v Kundlu, což teda jako není ve Švýcarsku, jo, to je v Rakousku, v Tyrolích. A tam je dobrá věc, kterou Rakušané udělali, že podporovali to, aby se ta výroba i dnes přesouvala právě k ním. Moc snažili se motivovat nějakým způsobem ty výrobce, aby nebyly v Číně, v Indii, ale u nás. Myslím si, že jedna z cest, kterou dlouhodobě potřebujeme sledovat a na kterou budeme potřebovat vynaložit naše nějaké peníze, tak je obnovit tu farmaceutickou výrobu, tu lékovou soběstačnost, kterou jsme kdysi mívali výrazně líp než teď. My jsme byli schopni vyrábět základní léky a měli bychom se to naučit znovu. Na toto bychom měli použít ty peníze, které zcela jaksi bezdůvodně vyhazujeme v jiných rezortech, v jiných oblastech. Protože je hezké umět válčit, ale pokud nám ti dodavatelé zastaví dodávky základních léčiv, tak budeme mít obrovský problém. Ta léková soběstačnost, léková suverenita je i otázka bezpečnostní. Takže toto si dejme jako téma zdravotnické politiky a dejme se případných kandidátů na budoucí ministry a premiéry, jestli pro toto budou ochotní něco udělat. Nyní se ale podívejme, jak si poradit. Pan poradce pana premiéra nám radil jezdit do Polska pro léky. Máme tady krásný letáček, nám poslal jeden podporovatel. Prý už jsou v Praze léky, budou také v dalších městech. Ano, výstavka je putovní. No, ono se to říkalo za těch nejhorších starých časů, třeba o mase nebo o vejcích, tak teď to je u těch léků. No, jak si poradit? Když bydlíme někde u hranic s Polskem, tak je celkem pěkný vyhledávač Ktomalek.pl, kam si můžeme zadat nějaký lék. Já jsem si tam zadal ten chybějící onkologický lék, respektive jeho účinnou látku. A ono to rovnou vyhodí, jestli v nějaké lékárně, třeba v Klocku nebo Valbřichu, ten lék
skutečně je, jde si ho tam předem zarezervovat. Je tam napsáno, kolik za něj budete muset zaplatit. To znamená, že pokud nějaký lék neseženete v České republice a už pojedete teda do toho Polska pro ty potraviny, tak to můžete vzít i přes lékárnu. Samozřejmě doufám, že čeští lékárníci, kteří by velmi rádi ty léky pacientům dávali, tak že se dostanou do lepší situace, než ve které jsou dnes. Za nedostatek léku nemůžou lékárníci. Lékárníci mají podle zákona právo na to, aby jim distributoři a farmafirmy dodali na objednávku lék do 2 dnů. A mnohdy to ti distributoři nebo ty farmafirmy prostě nedělají. A zejména menší lékárny v malých městech s tím mají obrovskou potíž. Teoreticky za nedodržení této povinnosti zásobovat každou lékárnu je už dneska v zákoně, už 3 roky, pokuta až 2 miliony korun. Ale co dělá ministerstvo zdravotnictví a SÚKL? Nic. Odmítá to vymáhat z toho důvodu, že by to narušilo nějaké kruhy velkých biznismenů ve zdravotnictví, což je obrovská ostuda. Není zapotřebí novelizovat zákon o léčivech, stačí ho začít dodržovat, ale to by pan ministr musel trošičku udělat pořádek ve svém vlastním úřadě. Takže tolik polským lékům, snad budou i české léky. Pojďme se podívat ještě na jednu super aktualitu, která se teprve peče. Právě se koná ideová konference ODS, kde tady zaznělo, zvažujeme zvýšení poplatku za pohotovost. Moc krásné, no. K tomu si řekněme několik věcí. Za prvé, to, co se získá z poplatku za pohotovost, to jsou naprosté drobné proti těm penězům, které se vyházely například za toho covidu, jak jsme si říkali na začátku. Ani celkový výnos ze všech později zrušených regulačních poplatků nedal tolik, co se vyházelo za testy, anebo co se vylije za vakcíny. Skutečně ten výnos takový nebyl. Ten druhý problém je, že je sice krásné motivovat lidi k tomu, aby nechodili na pohotovost, respektive není to moc krásné, je to dle mého názoru špatně, ale v takovém případě jim musíme dát možnost, aby tu běžnou péči měli možnost čerpat u svého praktického lékaře. Určitě by mnoho lidí nechodilo na pohotovost, pokud by fungovala návštěvní služba, která je ale bohužel příšerně financovaná. Takže pro ty lékaře, kteří slouží, představuje ztrátu. Už jsme si to i říkali v jednom z minulých dílů, aby bylo jasno. Takže dobře, pokud nechceme, aby lidé chodili jen tak na pohotovost, já si teda nemyslím, že by lidi chodili na pohotovost jen tak z plezíru, že nemají večer co dělat, oni tam chodí, protože nesehnali jinde péči, ale pokud jim na to chceme uvalit nějaký regulační poplatek, který by se výrazně zvýšil oproti té současné 90 koruně, tak také musíme dbát na to, aby každý měl svého praktického lékaře, aby každý měl svého praktického lékaře pro děti a dorost, pokud má děcka, a aby se k ním byl schopný dostat, případně aby přijeli na návštěvní službu a byli za to férově zaplaceni. Toto jsou věci, o kterých musíme začít. Jinak k té ideové konferenci. Ke mně se dostala cestou médií informace, že nějaká pracovní skupina při ministerstvu připravuje zase nějaké zavedení nadstandardů. Nějaká možnost nebo spíš nutnost připlatit si nad základ. Problém je, že ani v tom materiálu nikdo nenapsal, co ten základ je. Jestli je to lege artis péče, moderní, kvalitní, anebo jestli je to jenom nějaké přikládání žilou a pouštění pijavic. Čili toto budeme pozorně sledovat, můžeme se těšit na příští díly, abychom si řekli dřív, než se taková věc vůbec dostane do parlamentu nebo do sbírky zákonů, co to vlastně bude znamenat. A já bych tady teď už rád ukončil svoji přednáškovou část. Rád bych vás pozval i na setkání naživo, která se budou konat po různých městech. Prosím, sledujte moje sociální sítě. A rád bych se s vámi podíval na dotazy, které mi posíláte a které tady běží v chatu. Je to pro mě poprvé, technika ještě není úplně mým bratrem, tak pokud bych to trošku kazil, tak mě omluvte, ale pouštíme se do toho. Tady. Proč právnická komora dovoluje balastní zákony, přílepky a nedbá na koherenci právního systému a jasné formulace? Česká republika má půlku zákonů z totality, další skupinu naprosto zbytečných prázdných zákonů. No, takhle. Advokátní komora nemůže vstupovat, rušit kruhy vlády a parlamentu České republiky. Ona nemůže napsat, tento zákon je špatný, ten neschvalujete, respektive může to napsat, ale jenom jako připomínku. Ten, kdo
má bdít nad kvalitou zákonů, je primárně to ministerstvo, které ten zákon připravuje. Potom takzvaná legislativní rada vlády, která má i svého ministra v této vládě. No a pak tady máme poslance, koalice i opozice, kteří by měli ty chyby vychytat. Ale primární úkol mít kvalitní legislativu vychází z kvalitních legislativců na ministerstvu zdravotnictví, ve zdravotnictví tedy, jo, v jiných rezortech samozřejmě jinde. Jo, a když si vezmete, že na tom zdravotnictví stále pracují lidi, kteří za covidu zvládli 40krát prohrát u nejvyššího správního soudu a pak vydat ty stejné chybné lockdowny a další restrikce znova. Tak pokud od takových lidí čekáme, že nám zkvalitní legislativu, že vychytají ty nesmysly, které tady máme z minula a napíší něco, co bude koncepčně fungovat, tak taková naděje tady není. Ten způsob, jak to zlepšit, je přes politický proces. Je zapotřebí zvolit takové strany, takové poslance, kteří ustanoví takovou vládu, takového ministra, který si v tom úřadě udělá pořádek a ta změť chaotických právních předpisů se podaří aspoň trošičku pročistit. Ono to potrvá, i kdyby tam přišel někdo geniální, tak to 2-3 roky potrvá, ale je zapotřebí přihlížet ve volbách k tomu, aby se tam dostali lidé kompetentní a ne lidi, kteří ani neví, kolik je DPH na léky. Tak dále. Ondřej, co se týká těch vakcín, má to nějaký vývoj, žaloby, děje se vůbec něco okolo toho, co Pfizer způsobil? Tak určitě sledujeme, co požaduje Evropský parlament, poslanci z několika zemí, bohužel ne z České republiky, co se týká procesu uzavírání té smlouvy mezi Pfizerem a Evropskou komisí. Běží tam i šetření Evropské prokuratury, které ti poslanci mohutně popohánějí. Takže doufám, že se nám z toho SMS-kování mezi panem Budlou a paní Ursulou von der Leyen podaří dostat nějaké bližší informace a případně vyvodit nějakou odpovědnost, při nejmenším politickou, možná i trestní, ale to teprve uvidíme. Určitě je dobré, teď budou evropské volby, tak dostat do Evropského parlamentu lidi stejně průbojné, jako jsou poslanci rumunští nebo němečtí, kteří se této iniciativy chopili, když to ti naši tam jenom sedí jak vrány a nedělají v tom nic. Stejně tak, když jsme byli předsednická země v tom minulém půlroce, tak se měl chopit pan ministr Válek nebo nějací jeho lidi té spontánně vzniklé iniciativy 10 zemí středovýchodoevropských, které chtěly tu smlouvu přesmlouvat, nechtěly odebrat ty zbytečné vakcíny, ale naše předsednictví proto neudělalo vůbec nic, což je obrovská ostuda. Tam jsme se mohli zbavit toho balvanu, který nás bude stát ještě 4 miliardy, ale nestalo se to, takže bohužel tato politická cesta se taky nepovedla. Takže jako bohužel do toho roku 2026 asi ty 4 miliardy zaplatíme. Nedá se s tím udělat vůbec nic. Možná po roce 2025, pokud vyměníme vládu, anebo tu stávající nějakým způsobem dotlačíme k demisi, ale tam asi žádná ústavně jaksi přípustná cesta jako v tenhle ten moment není. Tak to budeme platit. Hrozně se omlouvám za jako nepříznivou odpověď, ale prostě to tak je. Pojďme se podívat dále. Proč se u léků, které nejsou hrazeny ze zdravotního pojištění, podepisuje souhlas s podáním? Je to z důvodu, aby se zdravotnické zařízení krylo v případě potíží? Tak informovaný souhlas bychom měli dát ke každé operaci, každému podání léku, protože pacient má ze zákona i z lékařské etiky právo vědět, co na něj lékař chystá, jaké jsou jiné možnosti léčby a podobně. U těch léků, které si pacient platí, by měl dostat i poučení o ceně, byť to se v nemocnicích moc neděje. Tam ten lék pacient buď dostane zadarmo, jo, a nebo se to úplně nestává. Ale pokud se jedná o lék nehrazený ze zdravotního pojištění, měli jsme tady tu kazuistiku toho léku velmi drahého pro ty děti, tak ti rodiče potřebují vědět, jestli tenhle ten lék je jedinou možností, kolik je to bude stát, jestli to není jedinou možností, tak jestli je tady nějaká jiná, třeba levnější možnost. Pokud to je jedinou možností, tak zda si můžou zažádat na zdravotní pojišťovnu o výjimku, aby jim to uhradila na výjimku, to je velmi důležité. Takže poučení o ceně léku a o tom, jestli je to jediná možnost, tak od lékaře určitě požadujte. Tahle ta troška byrokracie vám může pomoci, pokud nebudete chtít ten lék platit ze svého, ale budete chtít uplatnit své právo, paragraf 16 zákona o veřejném zdravotním pojištění, procedura v paragrafu 19, jak ze zdravotní pojišťovny dostat úhradu toho, co prostě potřebujete k záchraně života. Další dotaz.
Jak je možné, že jim prochází protiprávní jednání, demokratické nebo totalitní, aby si vláda prosadila vše, kde jsou kontrolní mechanismy, které fungují v demokracii? Tak kontrolním mechanismem je soudnictví, tam, kde můžeme napadnout nějaké zásahy do našich práv a svobod přímo, což jsme za covidu dělali, jak já, tak mnozí kolegové, se kterými se potkáváme nejenom na demonstracích, ale i v úzkém kruhu profesionálů a říkáme si, co by se dalo dělat. Stejně tak zásahy do svobody projevu mohou narazit na ústavně právní zákaz cenzury, k čemuž se teď bude konat tuším 23. v 10 hodin v Senátu seminář paní senátorky Kovářové a budeme si tam i říkat, jaké jsou právní možnosti ochrany. Stejně tak další důležitá právní možnost ochrany zvenku, když nejsme ve vládě, nemáme tu moc, je žádat o informace, což jsme dělali jak za covidu, tak to budeme dělat i nadále. A dá se ptát i na takové věci, třeba jaká je reálná dostupnost zdravotní péče, praktika té návštěvní služby, dostupnost léků v regionech a podobně. Čili to jsou občanské nástroje, které se dají udělat. Můžeme uplatnit svoje právo na svobodu shromažďovací, jak jsem říkal i v televizi, k určité nelibosti některých komentátorů na Twitteru, že když jsme se sešli ve skoro 100 tisícovém počtu na Václavském náměstí, tak to nebyla žádná protiústavní akce, ale naopak akce souladná s ústavou. Naplnili jsme naše právo shromažďovací a věřím, že jestli to takhle půjde dál, tak ho naplníme ještě několikrát. Ono to má velmi silný psychologický efekt na tu vládu, i když tvrdí, že to neposlouchají, tak velmi pečlivě to poslouchají a jak se budou blížit volby, tak se těch demonstrací budou bát víc a víc. Děkuji za dotaz. Evropských voleb se neúčastním, nesouhlasím s existencí té instituce, domnívám se, že volbou bych jen legitimizoval její existenci. Nicméně díky za odpovědi, asi druhá půlka nějakého dotazu. Podívejte, ta situace je taková, že Česká republika v článku ústavy přenesla některé pravomoci nebo část tvorby předpisů na Evropskou unii. Pokud z Unie nevystoupíme, nebo než se tak stane, což i kdyby se tak Česká republika rozhodla, tak je to běh na dlouhou dobu, tak potřebujeme mít co nejúčinnější zastoupení v orgánech Evropské unie. To znamená, těch voleb se prosím zkuste i přes svoje výhrady vůči Unii jako takové zúčastnit, protože právě volba lidí rozumných, lidí racionálních, kteří budou trošku brzdit ty iniciativy k různým agendám, dám a šílenství a podobně, tak bude důležitá. Za mě, omlouvám se zase těm, kterým nekápnu do noty, já jsem pro Evropskou unii v té podobě, ve které byla třeba před 30 lety nebo v té době, kdy jsme vstupovali, protože možnost v rámci Schengenu jezdit bez pasu do jiných zemí považuji, že je v pořádku. Myslím si, že je v pořádku i to, že máme základní svobody jednotného trhu. To znamená, že když jsem z příhraniční oblasti, kde není práce, tak si můžu tu práci najít pěkně placenou za čárou. Mnoho vesnic z tohle toho žije. Považuji za docela fajn věc, že když vyjedu do Německa nebo do Rakouska na lyže a zlomím si tam nohu, tak budu kryt českým systémem zdravotního pojištění, že o tyhle ty věci se nemusím starat. A pro lidi, kteří podnikají, tak je velice důležité, že můžou svoje výrobky a svoje služby prodávat do zahraničí. Čili z tohle hlediska myslím si, že tyhle ty části Evropské unie dávají smysl. Mně úplně nedávají smysl ty přehnané regulace, jako to zmíněné Euro 7, nebo některé věci, které se týkají třeba Green Dealu, s těma mám osobně problém. Takže myslím si, že jak si udržet tu Evropskou unii na úzdě pomocí právě volby těch, kteří jsou spíše pro návrat do těch jako omezenějších časů evropské integrace, by nám mohlo pomoci. Tolik můj názor. Samozřejmě máte právo na svůj názor, který může být zcela opačný. Jste ještě za Piráty, děkuji. Ne, já jsem nestraník v tento moment. Nestraníkem jsem se stal z toho důvodu, že jsem i kandidoval v naší obci, kde se na strany nehraje, tam se kandiduje za sokoly, hasiče, fotbalisty a podobně. Já jsem stále v kontaktu s tou částí Pirátů, kteří se hodně starali o stíhání korupce a podobně. Tam si myslím, že tahle ta větev toho, co odpracovali, byla důležitá. Líbilo se mně třeba i to, co jsme s Piráty dělali v roce 2018, což byla možnost
možnost volit do orgánů zdravotních pojišťoven, která bohužel neprošla, ale byla by to skvělá věc, protože bychom mohli ovládat trošičku to, co se jako voliči, co se v těch zdravotních pojišťovnách přímo děje. Čili některé ty věci, které dělala Pirátská strana, jako nebyly špatně, já stále jsem s nimi v souladu, nejsem členem Pirátské strany, vystoupil jsem z vládního týmu, protože jsme se nepohodli prostě poměrně velmi těžce na tom, že jsem prostě nebyl ochotný prosazovat povinné očkování, nebyl jsem ochotný propagovat lockdowny, naopak byl jsem příznivcem toho, aby se uznávala postvakcinační imunita, měl jsem proto vědecké důkazy a bohužel ti lidé, kteří tam rozhodovali o těch vyhazovech, si to ani neposlechli, tak to jsem si říkal, jako u toho být nemusím. Takže v tento moment jsem nestraník, ale veřejného života se nějak nevzdávám, možná se uvidíme i na nějakých kandidátních listinách, možná jiné strany, jiného hnutí, ale to ukáže budoucí vývoj. Děkuji za zájem. Superchat 50 korun. Už teď se zvedla cena spousty léků, doplatky za léky přes 100 korun, které byly zdarma. Proč, kdy, kdo to rozhodl? A teď ještě DPH. Je dobré podívat se, jak vzniká cena léku, který platíme v lékárně. Státní ústav pro kontrolu léčiv jednak stanoví maximální cenu léku, což je cena, za kterou to ta farmafirma smí v České republice prodávat. K tomu si se přičte obchodní přirážka distributorů a lékáren, která je taky regulovaná, a k tomu se přičte DPHčko a vzniká cena pro konečného spotřebitele. Cena pro konečného spotřebitele. Pak Státní ústav pro kontrolu léčiv stanoví úhradu. Úhrada je buď rovná té ceně pro konečného spotřebitele, v takovém případě se jedná o bezdoplatkový lék, ten máme vždycky zadarmo, anebo je nižší než ta maximální cena a v takovém případě ten rozdíl mezi tou maximální cenou a maximální úhradou je doplatek. V minulých dobách tomu bylo mnohdy tak, že když se ten lék podařilo nakoupit za míň té lékárně, než byla ta maximální cena, tak ta skutečná cena nebyla vyšší než ta úhrada. To znamená, že pojišťovna zaplatila úhradu, ale ta pokryla celou cenu toho léku. To znamená, že pacient nic nedoplácel. Jo? Bohužel s tím, jak se trošičku upadá do krize a některé ty léky jsou hůře dostupné, tak ty, které dostupné jsou, tak jsou spíše dostupné, že ta farmafirma využije plné té ceny. To znamená, ten lék se stane doplatkovým. Nebo do malé lékárny ten lék sice doputuje, ale ta farmafirma nebo ti distributoři diskriminují na té ceně léků. To znamená, že ten samý lék, který ve velkém městě koupíte bez doplatku, tak v té malé lékárně bude doplatkový, ale za to může ten lékárník, ten na tom léku může být třeba tratný. Ten problém je, že prostě mu byl dán za nevýhodných podmínek. No a protože jsme si řekli, že DPH na léky se zvyšuje o 2 procentní body a to DPHčko se nám automaticky promítne i v té maximální ceně, i v té úhradě, tak samozřejmě cena i úhrada těch léčiv stoupnou, ale ty léky, které nejsou hrazeny ze zdravotního pojištění, tak těm stoupne jenom ta cena. To znamená, ty budou o ty 2% body DPH podraženy. Ono to není tolik, ale jako určitě se to některých lidí, kteří spotřebovávají léků více, protože jsou nemocní, tak se jich to nepříznivě dotkne. Stejně tak mimochodem vzrůstá ta korporátní daň. Já jsem to neřekl dostatečně podrobně, ale zdražuje se nebo zvyšuje se daň z příjmu právnických osob z 19 na 21%, jestli se nemýlím. A samozřejmě i toto dodatečné zdanění všech těch podniků, všech těch lékáren, distributorů, všech, kteří v tomto podnikají, tak se zase do těch cen promítne. Jo, takže zase nemůžeme čekat, že ty léky budeme dostávat tak levně, jako by to bylo bez toho daňového balíčku. Takže bohužel musíme hledat, kde jsou ty léky levné, ale ne vždycky se nám je podaří sehnat bez doplatku. Další dotaz. Dobrý večer. Jak se dá čemukoliv bránit v Evropské unii, když naši zastupitelé hlasují pro zákaz veta? Děkuji a hezký večer. No, to veto bylo důležitým nástrojem ochrany suverenity těch jednotlivých členských států, které si můžou klidně říci, i když jste se na tom všichni ostatní zhodli, tak prostě my to nechceme. Jo, to veto je extrémně důležité, zejména pro menší státy, které nemají tu vyjednávací sílu, jako třeba jako Německo nebo Francie. A proto jsem pro, aby to, na čem se v celé Evropě zhodneme, tak skutečně musela odsouhlasit vždycky i Česká republika. To znamená, aby to právo veta bylo zachováno. Ono se namítá, že to snižuje akceschopnost Evropské unie jako celku, ale dokud Evropská unie není jaksi
plnotučnou federací, ve které by nezáleželo na tom, co si myslí nějaký členský stát, jako Česká republika, tak jako rozhodně to veto bychom si měli chránit, zachovat a zase volit takové reprezentanty, kteří nám budou v tomto jaksi padat do noty. Pořád poslouchám, co je špatného, je vůbec něco dobrého? A tak je, jako mohlo by být hůř, mohla by být válka v České republice, mohlo by dojít ke krizi řeckého typu. Úkolem politiků, vládců je zajistit mír a prosperitu a musíme volit takové, kteří k tomuto budou směřovat. Takže doufám, že se podaří tu prosperitu České republiky. Máme skvělou energetiku, která je schopná vyrábět levně energie. Máme skvělý průmysl. To, co jsme schopni vyrobit, to jsme schopni vyvážet do mnoha států na světě, pokud si sami nebudeme ten obchod kazit tím, že budeme na některé země hnusní jenom proto, že se nám něco nelíbí v jejich vnitřní politice. Čili jako Česká republika jako taková je životaschopná. Jsem rád, že jsem občanem České republiky. Dává to smysl. Máme tady zdravě skeptický přístup k mnoha nesmyslům, které trápí třeba některé jiné země na světě. Takže zbývá jenom to, abychom se starali o věci veřejné, abychom chodili k volbám, abychom se občas zhromáždili, řekli, co se nám nelíbí a bude to zase všechno v pořádku. Dobrý den, rád bych strávil několik let na cestách po světě. ZPMV chce prohlášení, že budu pojištěncem jinde a pokud to po návratu nedoložím, zaplatím dluh, který bude částka, jako bych byl na území České republiky. Tady je naším vodítkem jednak úvodní část zákona 48.97 sbírky o veřejném zdravotním pojištění, která říká, kdo se stává pojištěncem, účastníkem systému zdravotního pojištění a kdy také přestává být tím pojištěncem. Pokud vjedu například dlouhodobě do jiné země, třeba do Německa nebo do Rakouska, budu tam pracovat, budu tam mít stálý pracovní úvazek, budu tam mít trvalý pobyt, tak se stanu účastníkem systému zdravotního pojištění německého nebo rakouského a přestanu být účastníkem toho českého systému zdravotního pojištění. Pokud ale taková skutečnost nenastane, tak v takovém případě pořád budu tím českým pojištěncem, což má tu výhodu, že když si na těch cestách třeba zlomíte nohu nebo onemocníte nebo se dostanete do jiné vážné zdravotní situace, tak pořád budete mít kartičku s hvězdičkami a nápisem VZP nebo OZP nebo ZPMV ve vašem případě a ta zdravotní pojišťovna za vás bude muset tu péči i v tom zahraničí zaplatit. Na druhou stranu po vás bude chtít alespoň minimální odvod pojistného, takže skutečně ji budete dlužit. Takže máte dvě možnosti. Buď se vejdete do některých těch situací, kdy přestáváte být pojištěncem české pojišťovny, stanete se typicky pojištěncem pojišťovny nějakého jiného státu, pak to doložíte u nás, nemusíte platit nic a platit náklady za vás bude ta třeba rakouská nebo německá pojišťovna. Nebo to nedoložíte, musíte platit české pojišťovně, ne zase tolik, ten minimální odvod je tam v řádu 2,5 tisíce, jestli se nemýlím. Ale budete zase kryt. Takže tolik k vašemu dotazu, kde se dá zjistit jedna z věcí, která funguje v České republice, kancelář zdravotního pojištění, Centrum mezistátních úhrad www.cmu.cz, tam se podíváte, do jaké země jedete, jaké podmínky tam platí a jak je to s tím vznikem a zánikem pojištění. Dělá tam pan doktor Švec, můj kolega, kterýž to je inteligentní člověk, takže tam se dozvíte, jak to je. Pojďme dále. Dobrý večer, mám dotaz ohledně stomatologie. Je normální, aby za ošetření kanálku a následně nové korunky chtěl stomatolog 27 tisíc? Zubaři si nechávají platit přímo. Na co je mi zdravotní pojištění? Tak předně. U stomatologie platí, že hrazeny ze zdravotního pojištění jsou pouze některé výkony. Jiné ty pokročilé jsou přímo zákonem z té úhrady vyřazeny. Jednak si můžete najít ty, které jsou a které nejsou hrazeny v tom zákoně přímo, jednak když přijdete k zubaři, tak by vám měl poradit, které máte nárok dostat zadarmo a které nikoliv. Toto máte možnost po něm požadovat. S tím, že pokud ten lékař, ten zubař, je smluvním lékařem vaší zdravotní pojišťovny, tak to, co máte hrazeno, vám poskytne na pojišťovnu tedy zadarmo, jak tomu je povinen tak učinit, nemůže po vás chtít žádné další peníze. A to, co hrazeno ze zdravotního pojištění není, tak to si budete muset zaplatit sama a jediné, co vám k tomu můžu říct, že máte svobodnou volbu poskytovatele zdravotních služeb, takže můžete zkusit nějakého jiného levnějšího zubního lékaře. Ale zrovna tady jsme v situaci, kdy nás prostě ta
kartička zdravotní pojišťovny nekryje. Pokud přijdeme k zubaři, který nemá smlouvu se zdravotní pojišťovnou, tak ani to, co je hrazeno ze zákona, vám neposkytne zadarmo, protože lidově řečeno není vaším smluvním servisem. V takovém případě vy máte možnost obrátit se na svoji zdravotní pojišťovnu a požadovat a třeba i tu zdravotní pojišťovnu kvůli tomu žalovat nebo si na ní stěžovat, aby vám toho smluvního zubaře ten smluvní servis skutečně zajistila, protože za ty obrovské odvody, které zdravotním pojišťovnám platíme, je zase toto jejich povinnost vůči nám. A skutečně i ústavní soud řekl, že na to můžeme tu zdravotní pojišťovnu žalovat. Správně by ministerstvo zdravotnictví mělo vykonávat dohled nad zdravotními pojišťovnami, že skutečně zajišťují rovnou dostupnost všech zdravotních služeb, včetně té zubařiny. Ministerstvo může uložit pokutu až 10 milionů korun zdravotní pojišťovně, na kterou si někdo stěžoval, že nezajistila péči. Ale jako množství pokut, které to ministerstvo uložilo, je pokud vím zero, nula. A hrozně špatně. To ministerstvo se o to nestará, ačkoliv by se o to starat nemělo. Válek, pan ministr, tvrdil, že prý jako je to věc těch pojišťoven. Ne, není to věc pojišťoven, to ministerstvo nad nimi vykonává, má vykonávat kontrolu a nedělá to. Tady zase k tomu, co je dobře, co je špatně. Zákony jsou v pořádku, tady ty zákony nepotřebují upravit. Tady je zapotřebí, aby se změnila praxe ministerstva zdravotnictví v kontrole zdravotních pojišťoven a tím ty zdravotní pojišťovny začaly zajišťovat i toho zubaře každému z vás. Dotaz. Jak je možné, že nebylo napadnutí rozhodnutí Rychetského o umožnění vytvoření pětikoalice již v průběhu předvolební kampaně? Něco je hodně špatně. Tady je dobré si říci, že nadústavní soud v České republice není. Pokud dojde k nálezu ústavního soudu, který něco nějak rozhodne, tak se proti tomu není kam odvolat. Jo, prostě jediná možnost, jak zvrátit to, jak rozhoduje ústavní soud, je příště zvolit takového prezidenta, který ve spolupráci se Senátem má právo určit na 10 let soudce ústavního soudu a ten je musí určit takové, aby dodržovali ústavu. Tady, co ten ústavní soud ale zrušil, to je dobré si uvědomit. On nevytvořil žádná pravidla, která by zvýhodňovala pětikoalici. Ústavní soud netvoří zákony, ústavní soud ruší zákony. On zrušil husté předchozí právní úpravy a to, jak se vytvořila ta nová pravidla, to už je v gesci parlamentu České republiky. Změnit volební zákon je možné cestou parlamentních voleb. Mimochodem teď se takto bude sahat do té korespondenční volby. Takže zase, pokud se vám nelíbí, jak jsou nastavená pravidla pro volby, tak je potřeba přijít k těm příštím volbám, zvolit podle těch stávajících pravidel, naházet co nejvíc hlasů té straně nebo koalici, se kterou se ztotožňujete a doufat, nebo nechat si od ní předem jasně říct a dát na tu ruku, jak ta volební pravidla upraví. Já jsem osobně přesvědčený, že volební kvórum 5%, kvůli kterému obrovské množství hlasů propadlo a kvůli kterému obrovské množství lidí není dneska v podstatě politicky zastoupeno, tak to 5% volební kvórum je špatně. Mělo by být sníženo. Stejně tak jsem přesvědčený, že není úplně dobře, že volíme po krajích, ale do celostátního parlamentu. Takže já si nemůžu zvolit nikoho z plzeňského kraje, kdo třeba kandiduje v Ostravě nebo v Ústí, přestože by mi ten člověk byl hrozně sympatický, protože já můžu volit jenom v rámci toho svého kraje. Takže i toto bych rád viděl změněné. Stejně tak jsem přesvědčený, že nepotřebujeme 200 poslanců, že by nám stačila polovina, klidně stovka těch poslanců máme zbytečně moc, ale spíš, aby se tam dali vybrat lidé celorepublikově, kteří budou kvalitní a kteří budou mít i tým, který umožní ty zákony vytvářet kvalitně. Dotaz. Co si myslíte o tom, že některé lékárny si mohou dovolit masivní výdaje na reklamy, mnohé zejména v těch nejvíce sledovaných časech? Nebylo by dobré se právě těm vyhýbat? No, bohužel na tom českém lékárenském trhu dostali hrozným způsobem v minulých letech za uši ty malé lékárny, ty samostatné, na rozdíl třeba od jiných evropských zemí. A naopak ty lékárenské řetězce, zejména pokud jsou propojeny s distribucí, tak mají obrovskou tržní sílu.
Oni můžou stlačit z toho výrobce na nizoučké ceny a pak můžou být přitom stále stejně drazí pro ty pacienty a ještě jim zbydou peníze na masivní televizní kampaně. Jestli je to tak dobře, o tom nejsem přesvědčen. Jsem přesvědčen, že to lékárenství by mělo být méně biznesem a kšeftem a více zdravotní péčí. A vážím se zejména těch lékárníků, kteří svoji práci vnímají jako profesi. To znamená, umí pacientovi správně poradit, když dva lékaři nezávisle na sobě pacientovi předepíšou dva léky, které se nesmí dávat zároveň, tak na to ten lékárník upozorní, umí pro pacienta připravit lék tak, aby pro toho pacienta byl vhodný. Čili to lékárenství má být zdravotní péče. Ti lékárníci by především za tuto odbornost měli být placeni a měli by být méně závislí na tom, jak se jim podaří obstát na tom velice divokém lékovém trhu, kde pravidla hospodářské soutěže bohužel nejsou dostatečně vymáhána. Ale to jsem trošku odbočil. Já doufám, že tedy lékárníci budou více placeni za tu odbornou práci a méně za to, jak se jim podaří udělat reklamu a přitáhnout nejvíce lidí. Doporučil bych vám vyhledat lékárníka, který vám skutečně na váš dotaz dobře poradí, který je schopen připravit vám lék, i když bude malinko dražší třeba na doplatku, protože budete vědět, že jste v rukou odborníka. Další dotaz. Dobrý večer. Kdo řeší, prosím vás, nedostatek klinických logopedů? Mám nemluvící dítě a sehnat v blízkém okolí je nyní nereálné. Stejně tak, v té míře, ve které, jak už jsem říkal dříve u stomatologů, tak jedná-li se o službu hrazenou ze zdravotního pojištění, tak je právní povinností zdravotních pojišťoven zajistit dostupnost časovou i místní, to znamená tak, aby ta péče byla dostupná. Týká se to jakékoliv profese, ať už lékařské nebo nelékařské, ať už nemocnic, praktických lékařů, ambulantních specialistů. A je zapotřebí, abyste se i v tomto sdružovali a naučili se ozvat. Ono vést soudní spor se zdravotní pojišťovnou nebo si není stěžovat, aby vám zajistila dostupnost péče z pohledu jednotlivce, je velice těžké. Ale když se třeba domluvíte, řeknete svému starostovi, více starostů se domluví v nějaké skupině obcí a ta iniciativa si udělá společně, tak máte šanci, že zdravotní pojišťovnou a její kontrolní místo ministerstvo zdravotnictví donutíte k tomu, aby ta péče skutečně byla. My jsme si už toto odzkoušeli, když zkrachovala nemocnice ve Šluknovském výběžku v Rumburku, tak tam byla velmi iniciativní skupina starostů i tamní senátor pan Linhart, kterého si vážím, a podařilo se nějakým způsobem tlačit zdravotní pojišťovny a ministerstvo, aby tam alespoň v nějakém rozsahu ta zdravotní péče zajištěna byla. Stejně tak mám zprávy teď ze Slovácka, z jižní Moravy, že už se tam dávají dohromady starostové. Budu mít návštěvu pana starosty Kozojídek, který se mnou vystupoval též na Václavském náměstí, kde mají s tou péčí problémy a budeme se tam snažit nějaké iniciativy dát dokupy. Stejně tak v Královéhradeckém kraji, kde jezdím přednášet, tak tam už se dává dohromady iniciativa pacientů, aby se ve spolupráci s těmi, kteří tam třeba řídí obce, kraj, tak aby ta dostupnost péče byla lepší. Je důležité i mimo volby ta vaše občanská práva vykonávat, protože jinak nebudou naplněná, zůstanou jenom v papírech, v zákonech a v realitě se nestanou, a k tomu se vám pokusíme i cestou tady našich pořadů a besed poradit, pomoci najít cestu. Máme ještě nějaké další dotazy? Pokud můžu, tak bych v takovém případě měl jeden tady na dopisy diváků, protože lidé mě i píší do e-mailu. Tady píše sledující: celou covidovou dobu vás sleduji, mám schované vaše rady a v rámci známých jich šířím. Děkuju za to. Dnes se ptám. Manžel navštívil obvodní lékařku, protože je delší dobu nachlazený a běžná léčba nezabrala. Paní doktorka je vždy velmi střícná, ochotná, nemáme výhrady. Nicméně včera manželovi vytkla, že vstoupil do ordinace bez roušky, na argument, že roušky jsou snad zrušenému, odpověděla, že na vysích dveří upozornění, pokud přichází s respiračním omezením, má si nasadit roušku. Další krok byl test na COVID. Manžel nechtěl jít do konfliktu, tak se testovat nechal, výsledek byl negativní. Musíme se opravdu nechat testovat, než nás někdo vyšetří, nebo tohle už neplatí. Žádná vládou zavedená povinnost nosit roušky nebo se nechat testovat, abychom mohli čerpat zdravotní péči, v tento moment neplatí. Pokud jde o ty testy, tak pokud vysloveně
pacient nemá příznaky covidu, tak není důvodné, aby byl testován. Lékař mu může ten test navrhnout, musí ho poučit, proč to chce, ale pacient má právo dát takzvaný negativní reverse, čili informovaně toto vyšetření odmítnout. S těmi rouškami, tam je to složitější, ale z dobrého důvodu. Každé zdravotnické zařízení má právo vydat si takzvaný vnitřní řád a ten zejména v období respiračních chorob, chřipek a tak dále, může nařídit, že buď třeba nemůžou návštěvy do nemocnice, nebo když tam jdou a jedná se o nějaké oddělení vážně nemocných, takže si to roušku musí vzít. Tohle není jenom covidová věc, tohle to platilo i před covidem a myslím si, že je v zásadě v pořádku to dodržet a to i s ohledem na ty ostatní pacienty, kteří kdyby od vás chytli nějaké to respirační onemocnění, tak by to pro ně mohlo znamenat obrovský problém. Jo, čili donutit vás testováním, podmínit testováním na COVID, poskytnutí běžné zdravotní péče dnes dle mého názoru možné není. Ale pokud je období respiračních chorob a někdo vás prosí, abyste tam nechodili, nekašlali, anebo když jste nemocní, abyste si vzali nějakou roušku, tak tady myslím, že je vhodné to dodržet. Ten zákon skutečně takovou povinnost obsahuje. Tak. Viděl jsem tady dotaz. Dobrý večer. Pokud by byla pouze jedna zdravotní pojišťovna, jaký by byl přínos? Či naopak je dobré mít více zdravotních pojišťoven? Tady jsme v provizoriu, které trvá už 30 let, které bylo takovým pokusem okopírovat Rakousko, které má více zdravotních pojišťoven. Tam je ovšem situace taková, že jsou ty pojišťovny skutečně oborové, jo, pro zaměstnance určitých oblastí, stejně jako to u nás bylo za první republiky. Horníci mají svoji pojišťovnu, zemědělci mají svoji pojišťovnu a tak dále a tak dále. Jenže u nás jsme to sice zavedli, ale velké množství těch zdravotních pojišťoven pokrachovalo a spojilo se z VZP a z těch ostatních se staly úplně normální všeobecné pojišťovny pro všechny. To znamená, ničím se od toho VZPčka neliší. Oni, jo, ač nejsem bankéř, tak jsem u oborové zdravotní pojišťovny zaměstnanců bank. Stejně tak nemusíte být škodovák, abyste se přihlásili k zdravotní pojišťovně Škoda, anebo pracovat v revírní bratrské, nebo pracovat v dolech, abyste se mohli přihlásit k revírní bratrské. Čili nyní v tento moment to, že máme 7 zdravotních pojišťoven, nepřináší vůbec nic, jenom náklady. Protože všude platíte stejné odvody. Ty odvody, které odevzdáte, tak se zamíchají a rozhodí mezi ty zdravotní pojišťovny, to znamená v podstatě tam je to akorát administrativa navíc. Všechny zdravotní pojišťovny musí zajistit stejný rozsah zákonné péče. Nemůže jedna pojišťovna říct, že vám zajistí více stomatologické péče, než stanoví zákon, nebo naopak méně. Jo, všechny to mají stejné, ten balík péče. Stejně tak ty zdravotní pojišťovny v podstatě všechny mají uzavřeny smlouvy se všemi nemocnicemi. To je výjimka, když nějaká pojišťovna nemá uzavřenou z nemocnicí smlouvu. Takže kdybychom z nich udělali jednu, oni to nejsou pojišťovny, jo, to jsou spíše veřejné fondy. Nesmíme si pod nimi představovat něco jako třeba kooperativu nebo českou pojišťovnu. Jo, to jsou soukromí pojišťovny. Ty zdravotní pojišťovny jsou veřejné pojišťovny. Jsou to veřejné fondy, kam platíme veřejné peníze, povinné odvody. Takže pokud by byla jedna pojišťovna, tak by to znamenalo úsporu v řádu jednotek miliard na jejich provozu. Patrně by to představovalo obrovskou úsporu v plýtvání, které dnes vyplývá z toho, že je 7 smluv, 7 vykazování, 7 odvodů musí udělat někdo v podniku, kdo tam dělá mzdy a odvody. Jo, čili té administrativy je strašně moc a vznikají z toho i nesmysly, kdy ta samá péče kvůli absurdním úhradovým předpisům je v té samé nemocnici hrazena výrazně odlišně podle toho, jestli je to pojištěnec VZP nebo OZP, ani ty pojišťovny, ani ty nemocnice s tím nic nemůžou dělat, protože to stanoví úhradová vyhláška ministerstva zdravotnictví. Čili zkráceně, pokud bychom chtěli ušetřit aspoň tolik peněz, kolik teď nás přinutí platit jako daň z nemovitostí, tak sloučení zdravotních pojišťoven by k tomu určitě vedlo. Dámy a pánové, začínáme se chýlit ke konci. Já vám moc děkuju za vaši pozornost. V závěrečném slovu bych vás rád pozval jak na další setkání tady naživo, které občas budeme dělat, tak i k sledování dalších pořadů, aby bylo jasno, kde budeme vystupovat aktuálním otázkám i nejenom já, ale i další řečníci specializovaní na jiné oblasti. Budu velmi rád, pokud se zúčastníte našich besed naživo,
které bude pořádat, jak aby bylo jasno v rámci Bobotour, tak i občas se budeme moct setkat třeba v rámci Zlatých špendlíků nebo nějakých dalších společenských aktivit. Sledujte tedy, kdy kam jedeme a tam se budete mít možnost zeptat i naživo. Budu rád, když přijdete, ta návštěvnost je obvykle špičková, takže jsem za to rád. Přeji vám hezký večer, přeji vám hodně štěstí ve vaší práci, ve vašich životech a těším se na další shledání v právní džungli s Ondřejem Dostálem. Děkuji.